Díky Shortymu za nominace. Tohle je můj Hot 16 Challenge 2. Chapo in the building. Shut the fuck up. Sedusal jsem Chapo, smrti ve tě tápou a čůbky nechápou. Jsem zadanej, říkaj si nadanej, říkám nepovedej, pokoj mi dej. Chapo zatím nevydal žádný vlastní tracky. Chapo totiž žije život mezi dvěma světy. Stranger Things letí a teče mi krev z nosu. S jedenáctkou z boku, pičo, dávám zrudám kosu. Autority neberu a pohled upřu do nebe. Po škole jsem si dovolil makat sám na sebe. Z černý do bílý mám to naopak než Anakin. Řádky o tom zapisuju do notesu Moleskine. Kvalitní papír, 120 gramů. K tomu tučný fix, skicou doplňuju manu. Bez bázně a hany, jdu si pro ty many. Zabrušuju hrany, loupu to jako banany. 4 roky bez reklamy, stejně makám každý den. Jsem sám sobě reklamou, když řeknu jenom dobrý den. Neplejtám svou energii zbytečně jak Raider. Když se mi nechce, pičo, prcám na to týden. Klasicky nevstávám, vstávám si kdy chci. Mám v tom plexi, volám Uber, nes to taxi. Z Hradce do Prahy sjíždím rapový vrahy. Heroldovy sady, Vršovice, Vinohrady. Hodně to baví. Můj Hot 16 Challenge 2. Nominuju Krebstra a Randyho do PNL. Nominuju Grázloka, zdravím jižní město. A nominuju mladýho Rydera Deas z Hradce Králové. Podpor svýho lokálního dealera a měj se krásně.